Takže čau lidi, vítám vás u mého dalšího videa a je to vyhlášení soutěže ze světa 12 a no tak počkej, je na YouTube a tady já jsem nevěděl přes co to mám vyhlásit nebo tak něco a nejspíš to vyhlásím skrz něco. Jak to mám vyhlásit? Jak? To tady od tohohle blbečka vím to, že vydal jsem 400 hub a tady si někam, aby to bylo fér. No takže tady ti dva se hádají, takže vím, tady ti dva to nebude vůbec. Já vím, dáme ti co bude nejdřív. Takže Pavel Souček. Jo. Pavel Souček, dáme mu like. Takže ty, Pavel Souček, ty vyhráváš postavu tu, tady tu Aranthera a druhou vyhrává prostě ten, kdo má lepší jméno, takže Vojtafera, Mefik, nebo ten, kdo má video myšku, ty vytáhli hled, to je žebrak úplně. Vojtafera, ukaž si, máš nějaký video, jestli máš video, to vyhráš. Abo kdo bude mít více odběratelů, tak se pěkně, že mě odběratel. Mefik, 1 a ty. No a takže Pavel a Mefik. Mefik, ty vyhráváš na světě 18, takže do popisku videa vám dám můj Facebook a tam mi oba dva napište a no to je spíš všechno. Takže to můžeme rozmazat a Pavel Souček. Čau. Tak a já. Tak a tu druhou, tady teďka tu druhou postavu to nemám, ale no jinak, takže já bych se teda o tohle video chtěl rozloučit a jestli se ho teda jestli chcete další soutěže, tak mi dejte like do popisek a napište mi komentář, jestli teda chcete. Klidně vám tam dám nějaký soutěže a teďka ukončíme teda to video tím, že se koukneme na tohle. Jak jsme hráli. Jsme prohráli, to vím jistě. Takže jsem se díval na moje minulejší videa a jakože mě nebavilo se dívat na ty války, jak jsme jeli. Oni zautočili na nás, takže bacha na to. A tenhle už nedahe. Jej. No nic. Takže teda mějte se u příštího videa a tohle bude asi teda vše. A u příštího videa čus!